Milena Horáčková je důchodkyně a vdova, která nedávno naletěla praktikám tzv. Šmejdů. Protože je velmi aktivní důchodkyně, rozhodla se celou věc řešit soudně, aby se podobné praktiky již neopakovaly a nebylo poškozeno více lidí. Celá kauza ale není tak jednostranná, protože firma Majestic, která důchodkyni ke koupi údajně donutila, podle jejího majitele Jana Hlavatého, naopak důchodcům pomáhá a organizuje pro ně turistické výlety. Právě tento spor je tématem dnešního jednání soudkyně Barbary. Zahajují jednání v právní věci navrhovatelky Mileny Horáčkové proti odpůrci Janu Hlavatému o návrhu na odstoupení od spotřebitelské smlouvy podle paragrafu 1829 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak doplnit? Ano. Ano, trvám na návrhu, tak jak byl doručen soudu. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Milena Horáčková je důchodkyně, kterou má v okolí jejího bydliště každý rád. Je to taková hodná babička, která se ovšem doma dost nudí. Před 3 lety jí zemřel manžel a ona jeho ztrátu nese velmi těžce. Od té doby má taky dost problematické vztahy se svou dcerou. Starý paní Horáčkový prostě straší ve věži. Ona chce po naší firmě, která dělá i charitativní akce, úplně nesmyslný peníze. Já doufám, že soud nevyhoví tomu jejímu nesmyslnému návrhu a že ji pošlou někam do blázince. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Samozřejmě, že ne. Je to celé nesmysl. Tady paní navrhovatelka je prostě slušně řečeno starší paní, který straší ve věži. Je to nesmysl. Děkuji. Můžete se posadit. Jan Hlavatý je podnikatel, který vlastní firmu Majestic. Podle jeho popisu se firma věnuje turistickému ruchu pro důchodce. Navíc se odpůrce zabývá i dobročinnou činností a ve svém okolí se těší dobré pověsti. Je svobodný, protože přidal přednost kariéře před rodinným životem. Tak tenhle pan Hlavatý, to je takovej ten typ lidí, co vám zazvoní u dveří a prodává vám levnější elektriku a kdo ví, jaký věci. Tyhle lidi jsou opravdu, opravdu nebezpeční a mělo by se s tím něco udělat. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, navrhovatelka zakoupila od společnosti Majestic, jejímž majitelem je zde přítomný pan odpůrce, několik výrobků. Přesně jde o vysavač, sadu hrnců, mixér a tepovač v celkové hodnotě 470 tisíc korun. Později se má mandantka pokoušela zboží firmy Majestic vrátit a odstoupit tak od kupní smlouvy ve lhůtě stanovené zákonem. Firma Majestic a pan odpůrce ale jejímu návrhu nechtějí vyhovět a tak se navrhovatelka rozhodla věc řešit soudně. Navrhovatelka požaduje, aby bylo její žádosti o odstoupení od spotřebitelské smlouvy vyhověno a byla jí navrácena částka 470 tisíc korun, která jí náleží za zakoupené věci. Děkuji. Děkuji. Tak, paní navrhovatelko, postavte se. Paní navrhovatelko, můžete soudu sdělit, jak jste se s panem odpůrcem seznámila, nebo tedy jak jste získala informace o firmě Majestic? Přišla mi obsílka do schránky, poznávací výlety pro důchodce. Já jsem zajásala, protože já se tak trošku nudím. To víte, jsem teďko sama. No a tak jsem zavolala na kontaktní telefon a pak už se to rozjelo. No a zaměstnanci tady pana Hlavatého mě prostě sdělili, že pojedeme na výlet na Karlštejn a že prostě to tam bude skvělý. No, tak jsem jela, už to jelo, no, jenomže na tom výletě nás čekala docela nevýhodná tombola. Dobře, paní navrhovatelko, to mě zajímá opravdu, jakým způsobem ta akce krok za krokem probíhala. Na tom Karlštejně nás odvezli, udělali jsme prohlídku, která byla velice, velice rychlá.
šup sem a šup tam. No, slíbili nám, že dostaneme gulášek zadarmo, že dostaneme šišku salámu, jo, padlajs. Nedostali jsme vůbec nic, hlavně jsme byli v restauraci. Ano, no, ano, tady to vidíte, jo, kvůli čemu tady jsme, paní nedostala svůj gulášek, tak se musíme soudit. Není to vůbec kvůli gulášku, ale je to proto, že to byla opravdu nevýhodná tombola. Vy jste nám řekli, že vyhrajeme, když vyhrajeme, takže prostě potom tu výhru dostanu. Jenomže se mi nedostala. Vy jste mi dali smlouvu a já platím jak mourovatá. Tak, paní navrhovatelko, toto všechno byste měla sdělovat soudu. Nekomunikujte prosím s panem odpůrcem. Pane odpůrce, vy svůj prostor dostanete, ano? Vy jste něco vyhrála v té tambole? Ano, tam v podstatě vyhrálo spousta lidí a nám bylo řečeno, že tu cenu, kterou vyhrajeme, že dostaneme. Ale následně jsme dostali smlouvu na peníze a museli jsme platit, platit, platit a platit. Tak, vás někdo tu smlouvu nutil podepsat? To si pište, paní soudkyně. Zaměstnanci tady pana Hlavatýho. A? Nesmysl, k ničemu takovému jsme vás jaký nesmysl? Žádnému podpisu nenutili. Jaký nesmysl? Jste šmejdi. Ale a okrádáte důchodce, se nestydíte. Ještě, že neznásilňujem, no. Tak teda zaplať pán Bůh, že ne. A to jste ale fakt, málo gentleman. Tak, paní navrhovatelko, prosím, soustřeďte se na mé otázky. Ano. Tak, paní navrhovatelko, vy jste tedy získala nějaké věci, to jsme slyšeli všechno v návrhu, co jste získala, byl tam vysavač, nějaké nádobí a tak dál. Vy jste věděla nějak hodnotu těch věcí, než jste je získala? Ano, na ty akci to probíhá tak, jak vy to znáte, že jo? Takže tam oni prodávají ty své věci, tam prodávali nějaký hrnce z ocele, které se podobaly vesmírným lodí, co mají kosmonauti. To mě úplně až tak nezajímá. No, ale hodnotu těch věcí nám nezdělili, že? Tak, přesně, toto mě zajímá. Děkuji. Paní navrhovatelko, ve chvíli, kdy jste tedy dostala tyto, obdržela tyto věci a pak jste musela platit, tak říkáte, jako mourovatá, to jste použila. Vy jste se snažila nějak firmu Majestic kontaktovat, abyste ty věci, které vlastně nepotřebujete, abyste je mohla vrátit? Kolikrát jste kontaktovala firmu? To vám firmu? Řeknu přesně, kontaktovala jsem 7krát, než mi tedy došla trpělivost. A to zaprvé telefonicky, pak písemně, pak i osobně. No ale oni se mi jenom smáli do obličeje a pořád si mleli to svoje. A nikdy jsme nedošli k žádnému závěru. Firma Majestic vám nic neprodávala, paní. Firma Majestic neprodávala. Mě donutila, abych si koupila pod výhrou z tomboly vaše věci. My jsme nechte vám mě nic domluvit, prosím pěkně. Kdo vám to prodával, nevím. My jsme vám to neprodávali. Nechte mě prosím pěkně domluvit, ano? Tam prodávali ty své vesmírné věci. Jenomže já jsem tam nějak v té euforii a v tom davu tomu trošku uvěřila. No a přišla právě ta tombola, že jo? No? A tam mi řekli, že vyhraju a já jsem myslela, že vyhraju a... No prdlajs, no? Dostala dobře. Jsem smlouvu. Tak, dobře. Na velký peníze. Paní navrhovatelko, mě zajímá ty věci v současné době, kde se nacházejí? Mám stále doma. Pořád máte doma. Máme stále doma a vzhledem k tomu, že to stále řešíme a nic jsme nevyřešili, což chápu, protože čím déle budou doma, tím vy dále budete odkládat povinnost vrátit mi peníze. Já vám po druhé opakuju, že jsme vám nic neprodávali. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Pane právní zástupce odpůrce, předneste prosím vaše vyjádření k návrhu. Děkuji vám. Vážený soude, odpůrce s návrhem nesouhlasí. Popírá, že by se jeho společnost věnovala jakýmkoliv prodejním akcím. Veškeré akce, které organizuje, mají výletnický charakter a jedná se o prospěšnou činnost pro lidi v důchodkovém věku. Můj mandant se také zásadně podílí na dobročinné činnosti pro společnost Tlapka Chomutov a dalších. Odpůrce a jeho firma tu čelí účelovému poškození dobrého jména společnosti ze strany navrhovatelky. Žádáme tedy omluvu a zamítnutí celého návrhu. Děkuji vám. Pane odpůrce, velmi mě zajímá, čím se zabývá vaše společnost? Společnost Majestic se zabývá cestovním ruchem. Vozíme starší lidi, převážně důchodce, po památkách, po okolí, po výletech a tak podobně. Rozhodně ne žádným prodejem, jak se nám tady paní navrhovatelka snaží namluvit. Jste fakt lidomil.
Ale prosím vás, nechte toho, vás už jsme tady poslouchali dost, děláte mi akorát ostudu. Ještě z toho máte radost, že? Tak pane odpůrce, vy tedy popíráte, že byste paní navrhovatelce prodal zmíněné zboží, jako je vysavač, hrnce? Ano, samozřejmě. To popírám. Už po několikáté to tady popírám. Nic se mi neprodával. Pane odpůrce, jak mi vysvětlíte to, že ve spisu je kupní smlouva, která je navrhovatelkou podepsána a je podepsána také firmou Majestic na již zmíněné zboží? Podívejte se, mohlo jít o nějakou prodejní akci někoho jiného na naší akci v rámci nějakého zájezdu, který jsme pořádali. Takové věci se stávají, já o tom nic konkrétního nevím. Pane odpůrce, vy mi opravdu tvrdíte, že nic neprodáváte? No už asi po šesté tady opakuju, že skutečně nic neprodáváme. Pane odpůrce, ta smlouva má hlavičku firmy Majestic, to je firma, kterou vy vlastníte. Paní předsedkyně, skutečně firma Majestic nic takového neprodávalo. Musíte si tu smlouvu přečíst dokonale, včetně těch malých písmenek tam vzadu dole. Pane odpůrce, věřte tomu, že spis a jednání, které vedu, vždy mám dobře prostudováno, ano. Mám tudíž prostudováno i tuto smlouvu, i ta malá písmenka. Já trvám na děkuji tom, vám že za upozornění, Majestic... více nebudu diskutovat. Děkuji, pane právní zástupce navrhovatelky. Můžete začít s výslechem pana odpůrce. Děkuji. Pane odpůrce, vy tedy tvrdíte, že vaše společnost Majestic žádné prodejní akce nepořádá a trváte na tom, ano? Ano, trvám na tom. Dobře. Můžete nám prosím vás potvrdit, že vaše firma vlastní také síť obchodů, které se nazývají Chytré elektro, které nabízejí totožné produkty, jako jsou ty, které chce vrátit moje mandantka? Ne, nic taková firma Majestic rozhodně nevlastní. Ano. Mohu potvrdit, že mluvíte pravdu, protože je vlastní společnost, která se jmenuje Hlavatý Holding SRO. A když se podíváme do výpisu z obchodního rejstříku, tak zjistíme, že majitelem téhleté společnosti jste vy, pane odpůrce. Dějte se, já můžu podnikat v jakých oborech chci a firm si založit, kolik zvládnu. Ano, to nikterak nespochybňuju, pane odpůrce. Samozřejmě to je vaše právo. Nicméně, můžete potvrdit, že jiná společnost, kterou shodou okolností vlastníte vy, jak jste právě řekl, prodává ty samé věci, jako jsou ty, které zakoupila moje mandantka? No, podívejte se, ta druhá společnost prodává spoustu různých věcí, různých značek tady. Skutečně? Jistě. Pane odpůrce, tohle jsou letáky z vašich obchodů, ano? Ano, to jsou akční letáky, ano. Správně. Dobře. A na těch letácích je zjevné, že máte v prodeji naprosto stejný tepovač, jako je ten, který zakoupila moje mandantka u Nikoli vás. Nikoli tam je zjevné, že máme pouze v akcích Dobře. Některé zboží. Nicméně, zakoupila stejný tepovač, jako je ten, co máte vy tady. Jo? Zakoupila ho na prodejní akci, kterou pořádala vaše firma. Stejně jako ostatní věci, i tento tepovač je značky Hedr, což je stěžejní obchodní artikl společnosti Hlavatý Holding SRO. Jo? Takže pokud říkáte, že prodáváte, nebo vaše společnost prodává různé výrobky různých značek, tak mi řekněte, prosím vás, kde jsou, protože já tam všude vidím jenom identické výrobky nebo výrobky od identické značky, jako je ta, kterou už jsem zmiňoval. Podívejte já se, tomu nerozumím. Vy jste si tady účelově vybral pár letáků, kde je nějaké akční zboží jedné konkrétní značky. To nedokazuje, že neprodáváme věci tak, jak jsem říkal já. Netvrdím, že neprodáváte. Zajímá mě, kde je teda prodáváte, protože já jsem je nenašel. Ani na internetu, ani ve vašich kamenných prosím obchodech. Vás, to je otázka na naše obchodní oddělení, určitě ne na mě. Dobře, můžete mi prosím vás sdělit, jaká je cena toho výrobku, který jsem tady zmínil? To taky není otázka na mě, protože myslíte si, že jsem nějaký diktátor a stanovuju cenu každého konektoru, který prodávám? Ne, pro boha, to by mě ani nenapadlo. Jenomže je velice zajímavé, že přesně tuhle tu odpověď dali moji mandance i vaši zaměstnanci ve vašich obchodech, když se pokoušela odstoupit od té spotřebitelské smlouvy. Podívejte se, ta cena se taky mění v průběhu měsíce. To nevadí. My jsme si tu cenu zjistili ještě předtím. Ta cena toho výrobku je přesně 1700 korun českých. Nemůžu to vyloučit. No, to tak skutečně je, pane odpůrce. Je ještě jedna pozoruhodná věc, že na té kupní smlouvě, jo, i s tou fakturou, je uvedeno, že cena toho výrobku, který moje mandantka zakoupila na té prodejní akci, je dokonce s 50% slevou. No jistě, tak vyhrála 50% slevu v tom vole, na co si stěžuje, paní? Dobře, a můžete mi prosím vás říct, víte, za kolik vlastně ten výrobek zakoupila na té prodejní akci?
Netušíte? No jistě, že ne. Mm-hmm. Já přece nestanovuju ceny výrobku. To se zeptejte našeho obchodního oddělení. Takže když vám to řeknu tak, jak to je, tak cena tohoto výrobku, toho tepovače i s 50% slevou podle téhleté kupní ceny a kupní smlouvy a faktury činí přesně sumu 27 500 korun českých. Co mi k tomu řeknete, pane? Nemám, co bych k tomu dodal. Nemáte k tomu, co bych... No, já si myslím, to jsou že to... jenom rizí spekulace. Já si myslím, že to přesně vypovídá o vašem vztahu k vašim zákazníkům i k jejím penězům. Já si myslím, že zaznělo všechno, co zaznít mělo a že je to na posouzení soudu. Kdo je tady podvodník? To jsou naprosto účelové konstrukce zásadně. Děkuji, pane právní zástupce. Vy máte nějaké otázky k vašemu mandantovi? Ano, mám, děkuji, vážený soude. Pane odpůrce, já ve svém vyjádření k návrhu jsem zmiňoval něco o vaší charitativní činnosti. Řekněte prosím soudu, jakou částkou asi přispíváte měsíčně na charitu? No, já posílám měsíčně 30 000 korun na charitu, z toho převážná většina jde na budování nového útulku pro kočky v Chrudimi a taky něco na domov důchodců, který stojí v jedné vesnici u Chrudimi. Pro mě je opravdu nepochopitelné, proč zrovna tak dobročinný člověk je osočován z nějakého podvodu protistranou. Pojďme ale k tomu konstruktu protistrany, který jsme tady vyslechli, snad, že firma Majestic by něco měla mít společného s firmou Hlavatý Holding SRO. Prosím, uveďte věci na pravou míru, jak to tedy je. Podívejte se, to je celý složitější, než nám to tady paní navrhovatelka s právním zástupcem se snažili přednést. Firma Hlavatý SRO je v současné době v prodeji, koupili už někdo jiný a teď jsme ve stádiu, kdy převádíme nějaké administrativní a právní záležitosti, řešíme okolo prodeje. Já už ji v podstatě vlastním jenom formálně. Kdy přesně započal převod? Přesně vám to neřeknu, ale asi před půl rokem. To znamená, že již delší dobu, jak jste řekl sám, jste majitelem pouze právně, ale v podstatě cenovou politiku už má na starosti ten nový majitel, který brzy se vlastníkem stane té Pan firmy. Pan Patočka, ano. Výborně. Řekněte mi prosím, když jste zakládal tedy firmu Majestic, která organizuje zájezdy pro důchodce, jaké byly vaše úmysly? No tak víte co, já jsem... chtěl vždycky založit cestovní kancelář, kde by prostě starší lidi, kteří jsou sami, mají si s kým popovídat a podobně. Opravdu, Lino, měli na výlet a třeba po památkách. Ale co vás k tomu vedlo? Nějaká zkušenost osobní? Ano, měl jsem babičku, ta zůstala na starý kolena sama a prostě jenom seděla doma, neměla si s kým promluvit, kromě pošťačky, tak prostě mně přišlo dobrý, když už jsem takhle občas vyvezl jí, tak abych k tomu přibral i nějaké jiné babičky po okolí, nějaké jiné Vy starší osamělé lidi. Vy nelete jak obehranej gramofon, pořád Pani, dokola. Prosím vás. Se vás už zavřete svou nemimáchamalou hubu. Neberte si vaši babičku do pusy. Helejte, jestliže... Ta se musí obracet v hrobě. Jestliže vaše rodina stojí za starou Belu, tak to neznamená, že je to tak v každý rodině, jo? Mladej pane, co vy víte vůbec o mý rodině? No, paní navrhovatelko, postavte se. Paní navrhovatelko, pokuste se ovládat a nepřerušujte výslech pana odpůrce. Vy jste svůj prostor k výslechu měla, vy jste sdělila soudu, co jste potřebovala, ano? Jinak vás opravdu pořádková pokuta ve výši 5 000 korun nemine. Pane právní zástupce, zkuste připomenout své mandance, jak se u soudu chovat. Požádám i vás, abyste připomněl svému mandantu, jak se u soudu chovat. Pane odpůrce, toto upozornění, které jsem právě sdělila paní navrhovatelce, se týká také vás. Pardon. Omlouvám se, vážení. V pořádku, můžete pokračovat, pakliže máte nějaké další otázky. Já jenom tedy shrnu a dáte mi zapravdu tedy k tomu, že jste založil firmu Majestic, vás vedla vaše opravdu zase dobročinnost nebo dobročinné úmysly. Je to tak. A ta firma je v podstatě jenom cestovní agentura, nikoliv nějaký prodejce čehokoliv. Děkuji, nemám další otázky na svého mandanta. Máte otázky k paní navrhovatelce? Ano, mám, děkuji. Tak můžete pokračovat, prosím. Postavte se prosím, paní navrhovatelko. Já se v žádném případě nechci vás nějakým způsobem dotknout, ale asi už budete starší ročník evidentně. Řekněte prosím soudu, jaký je váš zdravotní stav, prosím. No, pro vás a pro vašeho mandanta bohužel dobrý.
Mám jenom trošku vysoký tlak. No, ještě chvilku tady budu. Jsem zdravá. To nás opravdu hodně těší. Jsme rádi, že se vám vede dobře. Mě ale spíš zajímal váš psychický stav. Jak jste na tom psychicky, duševně? Aha. Ano. Tak už to chápu. Takže vás zajímá můj duševní, psychický stav, ano, který tady prosím, musím obhajovat nebo zdokladovat jenom proto, že jsem si pod nátlakem koupila zboží, které teď chci vrátit za to peníze? Paní navrhovatelko, jestli váš psychický stav má nějaký souvis nebo vliv na to, co se tady projednává, tak rozhodně se musíme dozvědět, kde je pravda a jak na tom jste psychicky momentálně. Předpokládám, když se na to ptáte, že to asi moc dobře víte, že ne. Čili potvrdíte mi, že jste měla v minulosti psychické problémy, ano? Ano. Ano, a nerada bych na to vzpomínala. Prosím, vzpomínejte, řekněte soudu, jaký byl váš psychický stav, ano, po smrti vašeho manžela třeba. Ano, po smrti mého manžela jsem se prostě zhroutila. A pokusila jsem se o sebevraždu. Byla jsem z toho důvodu rok hospitalizovaná v psychiatrické léčebně péči lékařů. Vážený soude, myslím, že z výpovědi je jasné, že konání paní navrhovatelky může být v zásadě ovlivněno z velké míry taky jejím špatným psychickým stavem. Promiňte, vy tudíž předpokládáte, že když jsem byla hospitalizovaná v období, kdy jsem se prostě zlomila, že nyní trpím nějakou psychickou poruchou a že jsem blázen? Tak to jste na velkém omylu. Víte, mladý pane, život není jenom růžový. A vy to možná někdy poznáte, až budete mým věku. Já už se na to těším. Děkuji, paní navrhovatelko. Nemám na vás další otázky. Děkuji. Děkuji. Děkuji, paní navrhovatelko. Můžete se posadit. Tak, pane právní zástupce, vy máte nějaké otázky ke své mandantce? Ano, ovšem. V tom případě vás poprosím, abyste se postavil. Paní předsedkyně, ještě než začnu vést výslech mojí mandantky, jen bych chtěl podotknout, že moje mandantka pravidelně navštěvuje psychiatra a minulý týden právě u něj byla na pravidelné prohlídce a přinesla odborný posudek, který vypovídá o tom, že netrpí žádnou psychickou poruchou ani jinou duševní nemocí. Směl bych to doručit? Přistupte. Děkuji. Ano, bude založeno jako listinný důkaz. Děkuji. Tak můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní navrhovatelko, řekněte nám prosím, kolika takových prodejních akcí jste se zúčastnila? Jen jedné a bohatě to stačilo. To věřím. Prosím vás, řekněte nám, kde jste vzala tolik peněz na nákup? Z pozůstalosti mého manžela. Vlastně všechna finanční hotovost je pryč. Stydím se za to, ale oni na mě moc tlačili. To si dovedu představit. Prosím vás, mohla byste nám přiblížit, jaké bylo složení těch účastníků té akce? Většinou ženy a jeden muž, tedy vdovy a vdovec. Rozumím. Paní navrhovatelko, znáte tohoto muže? Ano. To je ten skvělý pán, který chodil ke mně do bytu, víte, ten hodinový manžel, když se vám něco rozbije, tak vám to opraví. Ano, přesně tak. Tenhle ten pán k vám chodil a představil se jako hodinový manžel, jo? Ano. A zajímavé je, že chodil také k dalším klientkám společnosti Majestic, jo? Tak, také k ním pravidelně docházel, ledacos opravil. Co je ale zajímavé, ve skutečnosti tento pán se jmenuje Milan Hlavatý a je bratrem tady pana odpůrce. Paní navrhovatelko, vy jste se s tímto mužem nějak i zblížila během těch jeho návštěv? Ano, jak jsem říkala, byl to skvělý pán. Povídali jsme si spolu, hráli jsme karty, chodil ke mně na kafe. Je mi líto, že už nechodí. Rozumím. A v těch, během těch příjemných chvílek, kdy jste si spolu dávali kafe nebo hráli karty a povídali jste si, neřekla jste mu takhle mezi řečí, jakou částkou disponujete, kolik máte peněz? Tak to přesně nevím, ale myslím,
To si člověk ani neuvědomí. Myslím, že ano, no. Aha. Až on byl tak strašně milý. Jasně. No, já si myslím, že na základě toho, co jste právě řekla, je docela zjevné, jakým způsobem podnikání tady pana odpůrce probíhá, protože teď už mi dává logiku, proč na té akci bylo tolik vdov s penězi z pozůstalosti. Jo? To takže, jsou ničím nepodložené takže spekulace. Takže pan odpůrce mohl zcela evidentně prodat nejenom vám, ale všem ostatním zúčastněným zboží, jaké chtěl, přesně v částce, o které už měl informace, že jo, od svého bratra, přesně kolik mají. Já si myslím, že to není, nepotřebuje žádný další komentář. Děkuji, děkuji, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Jarmilu Novotnou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Jsem sousedka a kamarádka paní Horáčkové. Toho pána neznám, ale je mi jasný, co je zač. Další bláznivá bába, pro boha. Co jsem komu dělal? Je lepší být blázen než zloděj, panáčku. No, co vy o mně víte? Tak, paní svědkyně, odpovídejte pouze na otázky soudu anebo právních zástupců. Rozuměla jste? Ano. Dobře, děkuji. Paní svědkyně, jak dlouho se znáte s paní navrhovatelkou? Už skoro celý život. Bydlíme spolu v jednom domě už snad od začátku. Strašně dlouho. Znala jsem i jejího manžela. Je to škoda, že už tady není. Protože kdyby tu byl, tak by si to s váma sakramentsky vyřídil. Paní svědkyně, vy jste přišla někdy do styku s firmou Majestic? Přišla. A do smrti na to nezapomenu, bylo to hrozný. Jak to myslíte? No, jela jsem s nima taky už jednou a ty věci, co mě nabídli, nebo spíš teda vnutili... Ale prosím vás, nechte si ty pohádky pro vnoučata. Tak musela vzít půjčku. A dneska nedělám nic jiného, než splácím ty dluhy. A nebýt kamarádky Mileny, tak jsem umřela snad hlady. Protože mi pomáhala. To znamená, že vy jste se dostala do finančních problémů? Ano, dostala, kvůli ním. To jsou pohádky pro vnoučata. Teď už je mi to nějak jedno, protože už jsem stará, já myslím, že už tady dlouho nebudu, no tak to nějak dopadne. Tak, paní svědkyně, paní navrhovatelka obdržela zboží v docela vysoké výši od firmy Majestic. Vy jste koupila zboží od firmy Majestic v jaké výši? Kolik jste utratila? To se ani neptejte, paní soudkyně, nebo vás omejou. 200 tisíc, to je hruza. 200 tisíc korun. Ano. Děkuji, paní svědkyně. Pane právní zástupce navrhovatelky, prosím, můžete začít s výslechem. Děkuji vám. Paní svědkyně, prosím vás, mohla byste nám popsat, jak přesně probíhal ten prodejní večer společnosti Majestic? No, byli jsme se podívat na Karlštejně, ano. Prohlídli jsme si ho a pak honem zpátky do té hospody na tu akci. Mm-hmm. No to víte, starý lidi. A pro ně výborný kšeft. Takže jste také podepsala, nakoupila. Ano. Ano, nakoupila. Ano. Nakoupila. A pokoušela jste se poté ty věci vrátit zpátky společnosti Majestic? Pokoušela. 3 měsíce jsem to zkoušela. Pořád to byly samý kecičky kolem dokola, pořád opakovala jedno a to samý. Tak jsem to vzdala. I když se mi ten jejich mixer drahej rozbil. Dneska ho mám na skříni. Takže neměla jste ani možnost to reklamovat? Nešlo. To bych radši, nebo spíš umřela, než bych se k ním dovolala. A to jsou nesmysly. Když jsem zkoušela volat, ano. Měli tam záznamník, hodinu a půl jsem to měla na uchu, furt jsem točila nějaký číslička a víte, kolik stojí minuta volání k ním? 80 korun. Teď si můžete spočítat, kolik já jsem provolala peněz. Dobře, a zpátky ze společnosti Majestic vás nikdo nekontaktoval? Ne, zpátky jsem nedostala nic. Takže vám nezavolali jako... Ne, že... oni, jo, tak to jo, to zavolali vám, oni ano. Zavolali a otravovali, ale jenom když něco potřebovali. Jako nabízeli protože... vám něco dalšího? Ano, nabídli mi, že abych si obstarala novou elektriku, že bude lacinější. No tak jsem jim řekla, že už jim nic nedám, že už s nima nechci mít nic společného. Třikrát ve dnu, v jednom jediném dnu u mě byl, tak jsem ho musela vyhodit. To znamená, že společnost Majestic se věnuje i podobnímu prodeji? Ano.
Ano, ale to Milena nevěděla, protože mě řekli, že jí to neřeknou, že za ní nepůjdou, aby na ně nezavolala televizi. Ježišmarja, tomu fakt můžou věřit jenom vaše vnoučata, paní. Já vnoučata nemám, mladíku. Ale kdybych je měla, je to škoda, tak by si na vás došli a pěkně by vám vyprášili ten kožich za to, co děláte. Kdybyste vnoučata měla, tak si vás nevšímají, pač jste stejný blázen jako tady paní. Tak, pane odpůrce, postavte se. No hlavně, že vy jste normální. Pane odpůrce, uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Můžete se posadit. Pane právní zástupce, máte nějaké další otázky? Ano, ještě bych měl. Paní svědkyně, prosím vás, kde jste nabyla tu jistotu, že ten podobný prodej organizuje tak, nebo provozuje také společnost Majestic? No, oni mají vizitky a jmenovky na saku. Prosím. A tím se všude chlubí. Já se domnívám, že jsme jasně prokázali, že společnost Majestic se prodeji a okrádání důchodců věnuje opravdu systematicky. Děkuji. Pane právní zástupce, odpůrce, vy máte nějaké otázky k paní svědkyni? Mám, děkuji. Prosím. Tak, paní svědkyně, vy jste říkala, že v domě, kde bydlíte, taky s paní navrhovatelkou, už jste hodně dlouhou dobu. Nejste jediná, kdo tam už je opravdu mnoho let. Já jsem se na vás ptal a dozvěděl jsem se, že prý máte zálibu v hazardních hrách. Je to pravda? Cože? Že máte zálibu v hazardních hrách, paní svědkyně. Slyšíte mě? No, je to pravda? Když myslíte tohle, tak ano, pravda tohle to je. Takže vy jste gamblerka, výborně. To jsou ty vaše dluhy. Jestliže já jsem gamblerka, tak vy budete asi Archanděl Gabriel. Takže nepopíráte, že hrajete ruletu, jo? V kasíně. Nechte prosím tu věc na mě, děkuji. Čili nepopíráte, že chodíte hrát do blízkého kasína ruletu. Je to tak, paní svědkyně? Ano, hraju ruletu. Jednou měsíčně. A jen tak sportovně. Víte, když ještě žil můj muž, tak do toho kasína chodil se mnou. Byla to naše taková hra, ale my jsme nikdy nevsázeli víc jak 100. No, vy jste taky říkala, že splácíte půjčku. Ano. Nebude to nejspíš tak, že nesplácíte nějaký nepovedený nákup od firmy Majestic, ale splácíte dluhy, které jste si sama zapříčinila hazardními hrami? Určitě ne. Určitě ne, protože, jak už jsem vám jednou řekla, bylo to do 100 a to by mě určitě nezruinovalo. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji, paní svědkyně, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává Marii Horáčkovou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Já jsem dcera tady navrhovatelky a tady pána osobně neznám. Jenom z komunikace těsně před soudem jsme spolu mluvili. Paní svědkyně, soud vás předvolal jako svědkyni na podnět tedy strany odpůrce. Já vím. Jaké vztahy máte s vlastní matkou? No, vztahy s matkou nejsou moc dobré. Je to opravdu od té doby, co zemřel otec. No, prostě už to není to, co bejvalo. A myslím si, že i ta smrt táty jí zlomila. No a když jsem se tady dozvěděla od pána, že vlastně utratila všechny peníze, tak jsem se rozhodla prostě, že přijdu, protože už toho bylo dost. Paní svědkyně, vy se s vlastní maminkou nestýkáte? Udržujete nějaké kontakty? Kontakty udržujeme, ale ne už tak intenzivně a hodně, protože já bydlím hodně daleko. A na narozeniny a Vánoce se tedy vidíme. Paní svědkyně, kdy vás poprvé kontaktoval pan odpůrce? Pan odpůrce mě kontaktoval těsně před tímto soudem, vlastně, když na něj matka podala vlastně návrh. A tak mě oslovil, jestli bych mohla svědčit vlastně o psychickém stavu mojí matky. Dobře, děkuji, paní svědkyně. Pane právní zástupce odpůrce, můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, řekněte nám prosím, kdy přišlo asi k těm rodinným neshodám? No, ty rodinné neshody vlastně nastaly potom, že táta než zemřel,
tak nestačil sepsat závěť se svědky a vlastně máma se rozhodla, že ty peníze se teda nechá. Až ten zemře... záměr tedy, pardon, vašeho otce byl jiný, kdo měl dědit? Ano, původně ano. Teda... my děti, jako děti. Já a bratr. Mhm. Ano. Ano, přesně tak. Marie. Mami, nech toho, nech mě domluvit. Ano. A vlastně na základě toho, vlastně, že to otec nestihl, tak se máma rozhodla, že se ty peníze nechá. Ano. A vlastně pak je celý utratila, no a pak se zhroutila a odvezlí. Marie, ty jsi prostě jenom naštvaná, že jsi nedostala celé dědictví po otci hned. Ne, Spolčila se tady s těma lidumilama, abyste mě oškubali. Ne. To tak není vůbec. Přesně, ty by ses fakt měla už konečně stydět. Tak není to tak. Pane právní zástupce, můžete pokračovat, děkuji. Ano? Paní svědkyně, tedy když se zhroutila vaše matka po smrti svého manžela, jaká byla vaše reakce? Stála jste při ní, nebo? No, samozřejmě, teď jsem její dcera, takže určitě. Výborně. Jaký je podle vás teď s odstupem času momentální duševní stav vaší matky? No, nemoc dobrý. Sice doktoři tvrdí opak, ale můj bratr tam právě nechal na víkend svoje dvě děti, víte, a ona vlastně je, oni jsou malí děti, přes víkend tam byly, no a ona je nechala ve čtvrtém patře u otevřeného okna, takže vlastně opravdu je to s ní čím dál tím horší. Čili máte pocit, že ohrožila životy svých vnoučat? Ano, bratr už by je tam nedal. Máte taky pocit, řekla byste, že je na straně navrhovatelky nějaký důvod k tomu, že žádá peníze po mém mandantovi? No, já si myslím, že ano, protože jaký vlastně je si vědoma toho, že ty peníze utratila, no a tak je teďka vlastně chce rychle jako zpět, tak jestli se, já nevím, v ní hnulo svědomí, nebo prostě jaká tam je pohnutka, jako netuším, no. Ale dcerunko. Už zase máme nějaký problém. Já přece nebudu jako teďko schánět peníze pro tebe a pro tvýho bratra. Vy jste prostě děti, které jdou jenom po prachách, no, a ty jsi všude tam, to jako právě teď tady, když se jedná jenom o peníze, jenom o peníze ti jde. Jsi prostě hamižná ženská, já už s tebou nechci mít nic společného, opravdu ne. Povídej si, co chceš. Tak, pane právní zástupce, máte nějaké další otázky? Už nemám, jenom bych rád shrnul, jestli dovolíte. Já si opravdu domnívám, že motivací navrhovatelky, proč žádá po mé mandantovi vrácení peněz, je nejspíše nezdravá rodinná situace, která vládne v této rodině, a taky její narušený psychický stav. Moji rodinu vůbec neznáte, to je absolutně jiná, než si myslíte. A motivace byla ta, že ona se spojila s vámi. To prosím necháme na rozhodnutí soudu. Děkuji, nemám další otázky. Pane právní zástupce, vy máte nějaké otázky ke svědkyni? Ano, děkuji. Prosím. Paní svědkyně, jak dlouho jste říkala, že se znáte s panem odpůrcem? Nemoc dlouho. My jsme se vlastně setkali akorát kvůli tomu, když matka na něj podala návrh k soudu a požádal mě o to svědectví. Rozumím, dobře. Můžete nám sdělit, kde přesně pracujete? Pracuji jako prodavačka. V pořádku, ale já jsem se vás ptal, kde pracujete, ne na jaké pozici. Pracuji v obchodě s elektronikou. V obchodě s elektronikou, výborně. Vy pracujete v tom obchodě s elektronikou, který před svým prodejem vlastnil tady pan Hlavatý. Že je to tak? No. Takže opravdu znáte pana Hlavatého jenom tak krátkou dobu, jak tady uvádíte? No jistě, a ta společnost je totiž jako hodně velká a majitel neobjíždí všechny svoje pobočky. Ano, to není jeho povinnost, to opravdu nemusí. Prosím vás, toto je fotografie z vašeho veřejného profilu na sociální síti. Víte, jak je stará? Nemám stání. Je stará 2 roky. Jste na ní vy a pan Hlavatý. Jo? Na vašem profilu je takových fotografií přesně 86. A z těch fotografií je zcela evidentní a jasné, že se s panem Hlavatým znáte velice dobře a hodně dlouho. Co mi k tomu řeknete? Nemám k tomu co říct. Nemáte k tomu co říct. Já si myslím, že to mluví samo za sebe. Děkuji. Děkuji. Děkuji, paní svědkyně, váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Ano, děkuji. Co to dokazuje? Jednání pokračuje v dokazování výslechem třetího svědka. Soud předvolává svědka Richarda Poláčka. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání?
Tady paní vůbec neznám. Asi teoreticky bych jí měl znát od vidění z naší restaurace, ale za tu dobu tam prošlo tolik lidí, že si nevzpomínám. Pan Hlavatý je můj obchodní klient. Spolupracujete s ním delší dobu? Ano, delší dobu je Dobře. To kolem 3 let. Pane svědku, popište nám, jak jste spojen s kauzou, kterou dnes projednáváme. Tak prvně bych se chtěl asi omluvit tady paní. Mě hrozně mrzí za to, že jsem vlastně se vůbec podílel, byl součástí tady toho biznisu a že se dostala do takové situace a spolu s ní asi i spoustu dalších lidí. Samozřejmě jsem v tom byl úplně nevědomě a jakmile jsem zjistil, že je to takhle hrozně nekalá činnost, tak jsem okamžitě... Jaká nekalá, proboha? Ale jo, je to... Tak co jste okamžitě? Nekalá. Okamžitě jsem ukončil spolupráci s firmou Majestic. Co, na co bylo nekalýho? Dobře. Ale to sám víte, dobře. Pane svědku, jak tedy probíhala spolupráce, když tedy spolupráce probíhala s firmou Majestic? Tak já jsem majitelem restaurace v oblasti nebo v okolí Karlštejna a firma Majestic si tam objednávala pravidelně salonek na pořádání prodejních akcí. Prodejních akcí? No, pokud teda pan Hlavatý tvrdí, že to nebyly prodejní akce, tak vás mohu ujistit, že to byly prodejní akce. Mám tady na to i starší smlouvu, kde je výslovně řečeno, že se jedná o prodejní akce. To nic nedokazuje. Paní předsedkyně, my se domníváme, že tahle ta smlouva má pro tuhle tu kauzu zcela zásadní vliv. Směli bychom ji krátkou cestou doručit soudu? Ano, zcela jistě, určitě. Bude založeno jako listinný důkaz. Pane svědku, tato smlouva je datovaná v říjnu před 3 lety. Tak dlouho trvala vaše spolupráce? Ano, ano. Tý doby trvala spolupráce. Dobře. A tohle je vděk a teď najednou je něco špatně. Teď, po 3 letech. No jaký vděk? Já jsem nevěděl přesně o sebe. Po 3 letech je něco špatně, jo? No samozřejmě, ono to bylo špatně od začátku, dobrý, bohužel jako, jsem se o to od začátku nezajímal. A penízky byly dobrý, sypalo to, jo? To s tím nemá nic společného, no. Jako to samozřejmě, když jsem zjistil, že to, co to je, tak jasně. Jsem spolupráci ukončil. 3 roky jste to zjišťoval, super, dík. Tak, pane svědku, vy jste přímo viděl, jak tyto prodejní akce ve vaší restauraci probíhají? Ano, viděl, protože jsem byl v takový tíživý finanční situaci a proto, abych ušetřil za personál, tak jsem vlastně si v restauraci dělal všechny činnosti sám, to znamená, že jsem byl i na place a na baru, v salonku jsem obsluhoval taky a jsem teda vlastně se dostal přímo k tomu, jak tam probíhaly ty obchodní. Takže taky jak takový prodej vypadal? Tak samozřejmě byl jsem u celého toho prodeje, ale to, co jsem tak zahlí, tak vím, že tam byla vždycky nějaká tombola nebo kolo štěstí. Tak to mě teda upoutalo. Na všech těch akcích byli převážně lidi důchodového věku a ještě z drtivé většiny ženy. Vy jste se snažil nějak blíže zjistit, o jaké akce se jedná? Tak zpočátku ne, no. Teď vidím, že to byla chyba, ale já jsem prostě zaprvé jsem měl takový fofr v hospodě, že jsem to vůbec nestíhal, jak jsem popsal, jsem tam dělal úplně všechno. No a za další jsem měl spoustu dalších prostě svých starostí tolik, jako nějaký dluhy a hypotéky Dobře, a tak dále. Kdy jste že... tedy pojal podezření, kdy se vám tyto akce přestaly zamlouvat? Když se o to začaly zajímat média, tak jsem zbystřil a pak mi přišlo i předvolání tady k soudu a to už jsem pak samozřejmě prozřel, začal jsem se o to zajímat a zjistil jsem, jaký nepravosti se dějou u mě v hospodě a okamžitě jsem ukončil spolupráci. Dobře, děkuji. Pane právní zástupce, můžete začít s výslechem. Děkuji. Pane svědku, vy jste sice popsal, že jste se o charakter těch akcí společnosti Majestic příliš nezajímal. Nicméně, mohli byste nám prosím vás popsat, jak vypadala objednávka od společnosti Majestic vůči vám? Uh-huh.
Tak samozřejmě pokaždý tam byl požadavek na pronájem salonku, který je oddělený od restaurace, takže tam je klid, nebo měli klid na tyhle ty prodejní akce. My jak ten salonek používáme i na svatby, oslavy a tak dále. No a pak ještě zpočátku objednávka obsahovala i objednávku nějakých obložených míst a štanglí salámu, vždycky tak zhruba kolem 30 kusů to bylo. Čili pohoštění také. Takže ano. Pohoštění, ano. A na těchto objednávkách se pak jako v průběhu těch let, protože bylo to několik let, něco se na nich změnilo časem? Tak v průběhu let zůstala objednávka salonku, ale prostě zmizely z nich objednávky míst a salámu. Takže to pohoštění už pak takže jako šlo pryč. Takže pohoštění pak už šlo pryč, takže jsme měli... Prosím vás, pane svědku, zúčastňoval se těch akcí i pan Hlavatý osobně? Pan Hlavatý zpočátku se akcí zúčastňoval osobně. Tam vlastně vždycky vedl ten prodejní, jak bych řekl, rozhovor nebo pohovor. No, tak to jsem zvědavý, jak tohle to prokážete fakt, jako. To jsem zvědavý. Tak prokázat to nemůžu, ale pane Hlavatý, vy víte, že za celou tu dobu, za celý ty 3 roky, co jsem řekl, to platilo. No. Takže to platí i teď. Škoda, že to už to neplatí. Teda. Dobře, máte nějakou osobní zkušenost, pane svědku, kterou byste to nějak bohužel, mohl doložit? Bohužel máme takovou zkušenost. Já jsem říkal, bohužel byla to taková negativní zkušenost, protože já jsem se nechal omámit a koupil jsem sadu hrnců v rámci spolupráce za zvýhodněnou cenu 5 000 oproti těm běžným 15, za který to nabízeli a nakonec se ukázalo, že těch 5 000 bylo hodně, protože po pár týdnech snad používání v kuchyni ty hrnce se úplně rozbily. Prostě používali jste to v rozporu s návodem k použití, neumíte to používat ne, a teď hrnec, to snažíte hodit na mě. Hrnec prostě používat v hospodě umím, jako no, kuchař, tak já nevím, na to nepotřebuji návod používání a tam hlavně to byl bezúdržbový hrnec. No samozřejmě. Jo, tam to se to začalo hnedka se to začalo všechno připalovat, upadaly uši, zkroutily se výkan. Tak prostě... Pane svědku, a vy jste tuhle situaci nějakým způsobem řešil? Zkoušel jste to u pana odpůrce reklamovat? Tak no jako zkoušel jsem to. A jaký byl asi výsledek? Dvakrát jsem to zkoušel vrátit s tím, že bych chtěl vrátit ty peníze, ale jak už jsem tady řekl, měl jsem takový fofr a tolik dalších starostí a dále hypotéku i auto jsem musel prodat kvůli druhům a všechno, takže jsem se fakt na to nemohl moc soustředit a prostě nakonec jsem si řekl, že i přes tohle vlastně ta spolupráce je pro mě příznivá, protože z velké části to drželo hospodu nad vodou, ty peníze, co z toho plynuly, takže jsem to nechal být potom. Chápu. Ještě bych se vás rád zeptal. Pan Hlavatý tyhle ty akce objednával osobně? Pořád on nebo i někdo jiný? Zpočátku to byl pan Hlavatý. Ano. Později pak to bylo různý. Spíš to byl jeho bratr nebo nějaký další příbuzný, protože asi z toho měli takový jako rodinný biznis. Jo, ano, pan Milan Hlavatý, pan bratr. Tady pana odpůrce, už jsme ho tady dneska zmiňovali. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji, pane svědku. Pane právní zástupce, máte nějaké otázky ke svědkovi? Děkuji, vážený soude, mám. Pane svědku, vy jste tady velice barvitě vylíčil nekalé obchodní praktiky mého mandanta, který mimochodem, jak jste sám řekl, velice dlouhou dobu držel váš podnik nad vodou. Částečně. Vzpomínáte si, nebo můžete tak barvitě vybarvit, teda popsat situaci, co se stalo dne 20. dubna loňského roku. Vzpomínáte si, prosím, tehdy jste měl opravdu velké finanční problémy, dokonce jste neměl peníze ani na to, abyste nakoupil potraviny do své kuchyně. Tak finanční problémy jsem měl nejen 20. dubna, takže vzpomínáte si, co se dělo zvláštního 20. dubna. Nemám v hlavě kalendář. Nevzpomínáte si. Ne, já vám to připomenu. Došlo ke schůzce mezi vámi a mým mandantem. Vzpomínáte jo, si? Jo, tak už vím, kam míříte. Děkuji, důvod té schůzky. Dohodli jsme se s panem Hlavatým, že si od něj půjčím nějaké peníze. Nějaké peníze? Ano. Nějaké peníze. Ano, nějaké peníze. Nějaké peníze, to je, vážený soude, řeknu,
200 tisíc korun českých, které si půjčil pan svědek od mého mandanta. Mimochodem, už jste splatil ten svůj dluh? Dohodli jsme se tak, že prostě to bude taková jakoby platba předem za pronájem toho salonku. Takže tak proč jste nám teďka tu smlouvu vypověděl? Nic zvláštního. Prostě pak docházelo k umazávání tohohle z toho dluhu tím, že byl využíván ten salonek. Čili můj mandant vám zachránil živnost. Ano, je to tak? Částečně vy jste dostal možná, od mého mandanta peníze. Přece nebudu podporovat nějaké kriminální jednání jenom proto, že... To je konstatování, dejte děkuji. Si pozor, já budu pokračovat. Který vám zachránil život, dostal jste od pana mého mandanta peníze a momentálně já mám dojem, že vám to nestačí a chcete ještě víc. Proto svědčíte proti němu a držíte stranu tady paní navrhovatelce, protože doufáte, že když vysoudí po mém mandantovi další peníze, tak z toho taky něco asi budete mít. Námitka ničím nepodložené tvrzení. Námitka se přijímá. Pane právní zástupce, máte nějaké další konstruktivní otázky? Pakliže ne, vezmu vám slovo. Vážený soude, to je z mé strany všechno. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji. Děkuji, váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Za naši stranu ne. A z vaší strany? Také ne, děkuji. Děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Nyní dávám prostor pro vaše závěrečné návrhy. Pane právní zástupce, prosím, předneste váš závěrečný návrh. Ano, děkuji. Vážená paní předsedkyně, navrhovatelka na svém návrhu trvá v plném znění. Stále požaduje, aby jí bylo firmou Majestic po odstoupení od spotřebitelské smlouvy navráceno 470 tisíc korun za zakoupené zboží v zákonné lhůtě. Děkuji. Děkuji. Tak, pane právní zástupce, váš závěrečný návrh. Děkuji. Vážený soude, můj mandant trvá na zamítnutí celého návrhu a na omluvě ze strany navrhovatelky za poškození dobrého jména společnosti Majestic. Děkuji. Tak děkuji. Soud má již dostatek důkazů k tomu, aby rozhodl. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem České republiky. Ve věci navrhovatelky Mileny Horáčkové proti odpůrci Janu Hlavatému o návrhu na odstoupení od spotřebitelské smlouvy se soud rozhodl návrhu navrhovatelky vyhovět. Odpůrce je povinen ve 30-denní lhůtě vyplatit navrhovatelce částku 470 tisíc korun. Navrhovatelka se zavazuje, že dopraví zakoupené zboží jejímu majiteli, tedy odpůrci, do 14 dnů od převzetí finančního vyrovnání. Soud skončil, můžete odejít. Navrhovatelka opravdu obdržela peníze a všechno zboží vrátila. Peníze vložila na speciální účet pro svá dvě vnoučata. Sepsala také závěť, ve které veškerý majetek odkazuje jim. Její nenechavé děti tak nedostanou nic. Firma odpůrce zkrachovala. Pan Hlavatý se nyní věnuje obchodu s pojištěním. Jedná se ovšem o podobně pochybnou činnost, které se věnoval doposud. S dcerou navrhovatelky se rozešel půl roku po soudním jednání. V té době se také odstěhoval na Moravu, protože čelil mnoha útokům a soudním žalobám ze strany i dalších podvedených.